Vítejte v zahradnické kuchařce. Jmenuji se Petra a dneska jsme v zahradním centru v Rašeleně v Soběslavi. Je tady Lenka, která nám něco řekne o kanadských borůvkách. Ahoj, Leni. Ahoj. Kanadské borůvky jsou všeobecně velkým hitem poslední dobou a tady je nějaká novinka nebo nějaká zvláštnost, kterou jsem ještě neviděla. Co to je? Tak, tato zvláštnost je růžová borůvka, která se vlastně vyznačuje tím, že když kvete, tak má růžové květy, které příjemně voní a má i růžové plody. Dále se odlišuje od ostatních kanadských borůvek tím, že má světle zelené podlouhlé listy. Bohužel nemám žádnou zahradu a chtěla bych si kanadskou borůvku vypěstovat i na balkoně. Lze to? Lze to. Není v tom vlastně žádný problém. Stačí vám zase klasický nějaký květinář nebo nádoba, keramzit jako drenážní vrstva a speciální substrát přímo určený pro kanadské borůvky. A čím je to substrát speciální? Tak, tento substrát je speciální na kanadské borůvky, což je pro kyselomilné rostliny. Dále je obohacen o vermikompost, což je vlastně organické hnojivo z trusu žížal. Když tu borůvku zasadím do toho substrátu, nemusím se bát, že by to obsahovalo nějaké chemické látky? Bych to nemusíš, protože tento substrát je plně organický. Když si přinesu borůvku domů, měla bych ji nějak ošetřit nebo ostříhat? Tak. Ze začátku, než ji začneš sázet, tak je dobré ostříhat ty odumřelé větve, což je zde, zde a zde. Potom ji můžeš klasicky sázet do květináče. Na závěr po vysazení borůvky zalijeme a po několika týdnech můžeme použít speciální hnojivo na kanadské borůvky. Leni, já ti moc děkuju, příště se budu těšit na viděnou a my se uvidíme zase na www.zahradnickakuchařka.cz anebo na Facebooku Zahradnické kuchařky. Na viděnou.